Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 2. března 2021 a já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník u nás v Kocourkově, poté přejdeme na několik informací a posléze na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. No a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči, čekají na nás 2 články z Nové republiky. A máme tady úvodník. Ruská hybridní zbraň Sputnik V na Slovensku. Domluveny jsou 2 miliony dávek. Očkování se zvýší o 40%. Ministr zdravotnictví Slovenské republiky oficiálně povolil používání vakcíny zatím v počtu 200 000 kusů s tím, že zodpovědnost přechází na lékaře. Povolení platí do konce letošního srpna. Vakcína Sputnik V byla jako první na světě zaregistrována již 11.8.2020. Dávky jsou už na Slovensku. Náklad osobně přivítal premiér Matovič na letišti v Košicích, kde rovněž poznamenal, že je mimořádně správné umožnit lidem nechat se očkovat tou vakcínou, kterou chtějí. Většina vakcín bude ale z Evropské unie. Rovněž poděkoval ministrovi zdravotnictví za odvahu, že jeho rezort umožnil použití ruské vakcíny, jež nebyla schválena zatím Evropskou lékovou agenturou pro použití na Slovensku. Na Slovensku dále pokračují rozporuplné reakce. Někteří vidí ve Sputniku V hybridní zbraň a nacházejí v sobě pouze sílu vakcínu hanit a snaží se vytlouci na tom politický kapitál. Jsou i tací jako Tomáš Valášek, který oznámil odchod z vládní koalice a vzdává se postu předsedy Výboru Národní rady Slovenské republiky pro evropské záležitosti. Na druhé straně na celé transakci významně vydělá premiér Igor Matovič. Lidé daleko více věří ruské vakcíně a ruským laboratořím než západním farmaceutickým firmám zatíženým spoustou pokut za etické prohřešky a poškození mnoha životů na celém světě, viz nejvyšší udělená pokuta firmě Pfizer 2,4 miliardy. A to v USA. Jak to vypadá se Sputnikem V u nás? Ředitelka SÚKL Irena Storová je osoba, která sedí jako žába na prameni. Není schopná převzít zodpovědnost za jakékoliv rozhodnutí, které před ní neschválila Evropská unie. Jedná se o naprosto nekompetentního člověka. Je to ona, která na jaře den po vyhlášení nouzového stavu odjela na dovolenou na Kubu. Na nátlak veřejnosti byla nucena se vrátit. Již tehdy došlo z její strany k jednoznačnému morálnímu pochybení a Storová měla být tehdy vyhozena z tohoto zodpovědného postu. Místo toho jí ministr Vojtěch poslal prémii 100 000 korun za vzorné plnění bruselských úkolů. Jestli Storové tedy něco chybí, pak je to empatie. SÚKL je tedy problém. A v čele se Storovou bude mít i fatální vliv na Babišův úspěch ve volbách na podzim, pokud se budou konat ať už kvůli covidu nebo Rychetskému. Posuďte sami. Slovensko se díky Sputniku V, který byl mimochodem oceněn lékařským magazínem Lancet a označen jako obrovský úspěch Ruska, vyhrabe z covidového marazmu a v Čechách, stále sevřených lockdownem, počty pozitivních stoupají, byť se očkuje západními vakcínami. To bude propad, za kterým v tomto případě nestojí Piráti ani milion chlívek, ale neschopný a nekompetentní člověk. Pokud bude na místě ředitele SÚKL sedět Storová, budou si muset naši lidé pořizovat například
ivermektin podobným způsobem, jako to dělali s isoprinosinem, a sice si jej budou kupovat přes polské e-shopy. Poláci se zase mohou radovat z české neschopnosti a vydělají na ní majlant. Jako vždy, oba léky mají být součástí každé domácnosti pro případ nákazy. Fakultní nemocnice svaté Anny dnes dostala 10 000 kusů balení léku ivermektin. Lék byl již dříve vyzkoušen s úspěchem u 30 pacientů s těžším průběhem covidu. V Indii je rozšířen prakticky v každé domácnosti a miliardová Indie má zázračně nízký přírůstek nových případů s klesajícím trendem. Mohla by být naším vzorem. Naše evropská nadutost a sebeláska se může stát i naším hrobem. S covidem bude spjatý i další článek ze Sputniku. Název podle Okamury musí vláda požádat o hlasování o důvěře. Při jejím počínání totiž hrozí nekonečný lockdown, dodává. Šéf SPD Tomio Okamura na dnešní tiskové konferenci strany uvedl, že bude požadovat, aby vláda znovu požádala o hlasování o důvěře. Pakliže tak neučiní, chce předseda SPD požádat o 50 potřebných podpisů pro vyvolání o nedůvěře vládě. Tomio Okamura vysvětlil, že návrh na vyslovení nedůvěry vládě projedná poslanecká sněmovna, jen je-li podán písemně nejméně 50 poslanci. K přijetí návrhu je třeba souhlasu nadpoloviční většiny všech poslanců. Dodal, že při počínání nynější vlády hrozí v zemi nekonečný nouzový stav, nekonečný lockdown. Kromě toho však padla řeč i o vakcínách. Předseda hnutí SPD totiž uvedl, že je nutné zajistit dostatečný počet vakcín, a to ze všech zdrojů. O té ruské vakcíně Sputnik V se vyjádřil také během vysílání TV CNN Prima News, kdy uvedl, že rakouský kancléř Sebastian Kurz se nechal slyšet, že Rakousko jedná jak o čínské, tak i ruské vakcíně. Dodal, že je o ní obecně velký zájem. Nutno podotknout, že co se týče názoru na ruskou vakcínu Sputnik V, pak 5 opozičních stran ODS, Piráti, KDU-ČSL, TOP 09 a STAN trvá na tom, aby byla vakcína schválena Evropskou lékovou agenturou. Naopak například prezident Miloš Zeman dříve uvedl, že po konzultaci s premiérem Babišem odeslal prezidentovi Ruské federace Putinovi dopis s žádostí o ruskou vakcínu. Taktéž komunisté se staví kladně k použití vakcíny. Připomeňme, že ruskou vakcínou se již zabývá Státní ústav pro kontrolu léčiv. V případě, že by se Česko rozhodlo pro koupi ruské vakcíny, pak do 25. března by se mohlo do země dopravit 20 000 dávek. Do měsíce a půl by pak mohlo jít o 100 000 dávek s tím, že odhadem by se mohlo jednat až o 500 000 dávek ruské vakcíny. Podle webu Lidovky, který se odkazuje na vysoce postavení, stavený zdroj blízký vyjednávání, by cena nepřekročila $10 a aplikace by byla čistě dobrovolná. K vakcíně a české žádosti se v pondělí vyjádřili také v Rusku. Konkrétně prohlásil tiskový mluvčí ruského prezidenta Vladimíra Putina Dmitrij Peskov, že žádostí o dodávky vakcíny proti COVID-19 je z ostatních zemí mnoho. Zatím výrobní kapacity Ruské federace nemohou uspokojit všechny, ale pracuje se na tom. V další části na vás, vážení posluchači, čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je z pondělí 1.3.2021 z večerních hodin. A máme tady první zprávu. Syrská protivzdušná obrana odrazila izraelský útok na Damašek. Agentura Fitch vydala bezútěšnou prognózu pro Ukrajinu ohledně spolupráce s Mezinárodním měnovým fondem. Dokončení první revize programu je spojeno se značnými riziky.
Unikátní raketa. Turecko plánuje na rok 2023 misi na měsíc. Erdogan zveřejnil národní kosmický program, který má dostat Turecko do nejvyšší ligy v kosmické sféře. Českému premiérovi a jeho rodině vyhrožovali zavražděním. Zločinec byl již zadržen ve Španělsku. Španělský list News informoval, že člověk, který Babišovi vyhrožoval, se jmenuje Bracháček, a že byl zadržen prostřednictvím Interpolu 12. února španělskou policií nedaleko domu, ve kterém bydlel. Bracháček měl od Babiše požadovat, aby do 5 dnů opustil post premiéra, v opačném případě vyhrožoval zavražděním. Biden uviděl světlo na konci tunelu v souvislosti s vakcínou firmy Johnson & Johnson. V globálním výzkumu bylo zjištěno, že účinnost vakcíny je 66%. Nebylo potvrzeno, že brání předávání infekce mezi lidmi, a není známo ani to, jak dlouho trvá ochrana v důsledku vakcinace. Pohár trpělivosti přetekl. Indie chystá odvetný úder proti Facebooku, WhatsAppu a Twitteru. Hlavním důvodem prudké změny postoje se stala záplava dezinformací v indickém segmentu. Evropský expert Alexander Raff informoval o tom, k čemu USA tolik potřebují Ukrajinu. Nedávno nový prezident USA Joseph Biden prohlásil, že Ukrajina je dnes životně důležitou otázkou pro USA i Evropu. USA potřebují povzbuzovat protiruskou politiku Ukrajiny. V Evropě navrhli potrestání Ruska. Jakou roli zde hraje Bulharsko? Bulharský europoslanec Angel Zambasky vyzval Evropskou komisi k rozšíření sankcí proti Rusku. Bitva o severní proud 2 pokračuje. Berlín bude muset hodit Ukrajinu přes palubu. Navzdory všem pokusům o bojkot výstavby ruského plynovodu, severní proud 2 spěje ke svému dokončení. Pro Rusko jsou vyvíjeny reaktivní drony pracující v hejnech. Reaktivní aparáty budou vypouštěny v rojích z letadla nosiče. Trump: USA budou závislé na ruské ropě. Bývalý prezident se po odchodu z funkce obrátil s výzvou k Američanům. Ještě by mohl začít létat. Bulhaři se vysmáli ukrajinskému elektroobrněnci. Čtenáři bulharského listu dali jednoznačně negativní hodnocení ukrajinskému elektrickému obrněnému automobilu Storm. Automobil s tureckou vlajkou zablokoval dopravu v Moskvě. Jel v čele luxusních zahraničních automobilů značek Jaguar, Mercedes a terénních vozidel, které prováděly nebezpečné manévry, včetně jízdy pospátku a prudkého přeřazování z pruhu do pruhu. Gazprom zvýšil tranzit ruského plynu přes Ukrajinu v souvislosti s normalizací teploty vzduchu v Evropě. Trump prohlásil, že je nutné v USA reformovat systém konání voleb. Bývalý prezident nemá nejmenších pochyb, že právě masová porušení zákona při volbách se stala rozhodujícím faktorem zajišťujícím Bidenovo vítězství. Koronavirus v Rusku. Přesně před rokem byl zaregistrován první případ nákazy koronavirem. Do dnešního dne bylo odhaleno 4 257 650 případů nákazy. První případ byl zavlečen mladým mužem, který se vrátil z Itálie. Nejvyšší denní počet nových nákaz byl registrován na přelomu roku, téměř 30 000 denně. Dnes odpovídá denní přírůstek jarním maximum z května 2020. To je kolem 11,5 tisíce. Na přelomu roku umíralo až 635 osob denně. Dnes se tento počet pohybuje kolem 333 případů úmrtí denně.
díky Rusku a prezidentu Putinovi. Srbský premiér přivítal várku vakcíny Sputnik V. Srbské úřady doufají, že se do konce roku podaří zahájit výrobu ruského preparátu. Majdan v Jerevanu. Dav zaútočil na vládní budovy. Odpůrci premiéra Nikola Pašiněna trhli do vládní budovy. Vyostření v okolí Mariupolu. Ukrajinská armáda utrpěla ztráty, jen slepý může nevidět, že Kyjev se chystá k útoku na republiky Donbasu. Pašiňan prohlásil, že ho špatně informovali ohledně Iskaidru. Jeho následný výrok o neefektivnosti ruských raketových komplexů vyvolal konflikt v arménském generálním štábu. Jazykový problém na Ukrajině vyřešen. V Dněpropetrovsku vrcholný politik vynalezl východoukrajinský jazyk. Svůj projev začal v ukrajinštině, ale pak oznámil, že zbytek pronese ve východoukrajinském jazyku a pokračoval rusky. Ukrajinští diplomaté si udělali v Polsku ostudu. Ukrajinský ministr zahraničí musel naléhavě odvolat své spolupracovníky, kteří měli za sebou přestupky, za které museli platit pokuty. V Kremlu odpověděli Bidenovi na jeho drzé prohlášení o Krymu. Uznat anexi Krymu je samozřejmě nemožné, potvrdil tiskový mluvčí ruského prezidenta. Ale jen proto, že k ničemu takovému nedošlo. Ukrajinská železnice zahajuje proces každoměsíčního zvyšování cen jízdenek. Ukrajinský ministr infrastruktury označil nový postup za lehkou indexaci. Skandál v ukrajinské armádě. 36. brigáda přišla o 13 ozbrojenců, nepřítel zvýšil intenzitu ostřelování v okolí Doněcka a Mariupolu. Bývalý prezident Francie dostal nepodmíněný trest odnětí svobody 2 roky nepodmíněně a další rok podmíněně s odkladem. Stal se tak prvním bývalým prezidentem země, který půjde skutečně sedět. Ukrajinská armáda ostřeluje území Doněcké republiky. Pod palbou jsou přístupové cesty k Doněcku. Ozbrojenci míří z prostředků těžkého dělostřelectva na rozvodné stanice. 1/4 už je bez elektřiny. Fiasko kampaně za očkování. Ukrajinci mají strach se nechat očkovat proti koronaviru. Pro optimální tempo je nutné očkovat zhruba 10 až 15 tisíc osob denně. Vyvedli je z oblasti ostřelování. Humanitární konvoj OSN poprvé vjel na území Luganské republiky přes přechod Šťastie. Kyjev se s tímto konvojem snažil sehrát frašku a chystal se ho vystavit ostřelování, proto ho poslal do nejnebezpečnější zóny. Extremistům došly peníze na boj o Krym. Isliamov si stěžuje na zastavení vysílání rozhlasu. Dnes je v naší redakci Černé pondělí, ale nesložili jsme ruce do klína. Budeme bojovat dál. Na Ukrajině bylo z rozhodnutí Úřadu pro boj s korupcí zastaveno státní financování strany Vladimíra Zelenského za porušení zákona. Bude jistě zajímavé, zdali bude protikorupční agentura obviněna ze spolupráce s Kremlem. Kyjev je na úrovni afrických měst. Kyjev zaujal předposlední místo v žebříčku kvality života. Na prvním místě se umístilo finské hlavní město Helsinky. OSN obvinili Rusko z otrávení Navalného. Speciální zpravodajové OSN pro mimosoudní popravy a svobodu slova považují Rusko za odpovědné za otravu Navalného. Důkazy nepotřebují. Pašiňan se omluvil za četné chyby vlády. Prohlášení učinil arménský premiér na shromáždění svých stoupenců v centru Jerevanu.
Ruské ministerstvo zahraničí tvrdě komentovalo reakci Kyjeva na incident u generálního konzulátu Ukrajiny v Petrohradě. Maria Zacharovová prohlásila, že reakce Kyjeva vyvolává údiv. Útok na pracovníka konzulátu odsuzujeme a konzulát již telefonicky potvrdil, že v tom nevidí politické pozadí. Kyjev se ale rozhodl toho politicky zneužít. Pracovník konzulátu utrpěl nepatrná řezná zranění nožem, která byla ošetřena, a dotyčný se druhý den normálně vrátil do práce. Porošenko označil v nejvyšší radě indickou vakcínu, kterou je očkováno obyvatelstvo, za sračky. Situace je kritická, konstatoval bývalý prezident. Polsku přiznali neúspěch boje proti severnímu proudu 2. Projekt předpokládá výstavbu dvou větví potrubí od ruského pobřeží přes Bajkalské moře do Německa. Nejvyšší rada Ukrajiny se chystá schválit zákon, který umožní během 24 hodin povolat zálohy. Dokument navrhuje zdokonalit evidenci branců. V Chorvatsku informovali, kdy skončí trpělivost Rusů. Novinář chorvatského listu Advance Marjanovič vyjádřil názor, že odmítnutí Německa dobudovat Severní proud 2 by Rusům ještě více hrálo do karet. Kdyby si Němci mohli vybrat před veřejností, by hráli roli loajálních partnerů USA a za kulisami by byli loajální partnery Rusů. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva ze zdroje od Boženy Weitingerové a my se posuneme dál, a sice na Novou republiku, a zatočíme se na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. První příspěvek má název Očkovací látky nejsou, tak budeme mít očkovací pasy. Jak logické? Evropská komise představí v březnu digitální projekt zeleného pasu, potvrzující očkování proti koronaviru nebo negativní testy. Tento pas umožní svobodnější cestování, jak oznámila předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová. Článek vyšel dnes, tedy 2.3.2021. A jdeme na text. Tento měsíc představíme legislativní návrh digitálního zeleného pasu s cílem postupně umožnit Evropanům bezpečný pohyb v rámci EU nebo mimo ní za prací nebo turistikou, uvedla na Twitteru paní von der Leyenová. Kromě očkování a testů by tento pas mohl také ukázat, zda lze osobu považovat za imunní kvůli její zdravotní situaci a přítomnosti protilátek, uvedl v pondělí mluvčí komise. Po lednové dohodě na principu sdílených standardů pro toto osvědčení se hlavy států a vlád ve čtvrtek zasazovaly o společný přístup. O společný přístup se komise zasazovala už u nákupu očkovacích látek. Eurobyrokrati dokonce spolu s kancléřkou Merkelovou dokázali rozmluvit několika svým členským zemím, konkrétně Rakousku, České republice, Dánsku a Řecku, aby si obstarali očkovací látku spolu s Austrálií, Novým Zélandem, Norskem a Izraelem, jak to loni na jaře navrhoval izraelský premiér Benjamin Netanyahu. Tuto informaci včera přinesl server Vienna.at. Jak tento efektivní společný nákup EU dopadl, zažíváme na vlastní kůži. Srovnání s Izraelem je jasné. Tam mají naočkováno 50% populace. Vakcíny nejsou nebo je jich málo, ale Evropská unie a Evropská komise jedou podle plánu. Celé to připomíná závěrečnou scénu z legendárního filmu Bílá paní režiséra Zdenka Podskalského. Vlasta Chramostová v roli manželky kverulanta plave přes řeku, kde měl být most, a slovy Ty s tou tvojí pravdou, drž hubu a plav, kára manžela, tedy Vlastimila Brodského, který si za halasného pokřiku davu Ať žije nový most, stěžuje, že žádný most není. Budeme tedy třímat očkovací pas i bez očkování. Doufejme, že kontroly na letištích, hranicích nebudou tato imaginární očkování uznávat v rámci v uvozovkách nerušeného fungování Evropské unie. A ne,
drž hubu a jeď. Podle plánu Evropské komise už touhle dobou infekční nejsi. Tolik celý článek a my se posuneme dál. Vážení posluchači, v dalším příspěvku stále zůstáváme na portálu Nová republika. Článek, který vám přečtu, má název National Interest. Rusko nezopakuje v uvozovkách ponížení z dob Gorbačova. Článek vyšel 2.3.2021. Vydavatel a generální ředitel amerického časopisu National Interest Dimitri Simes prohlásil, že mnozí Rusové by se nechtěli setkat s opakováním v uvozovkách ponižujícího scénáře z dob pozdního Sovětského svazu za vlády Michaila Gorbačova. Politolog vyjádřil názor, že Rusko by chtělo zrušení sankcí nebo alespoň dosáhnout jejich zmírnění, nicméně nepřistoupí na podstatné ústupky. Nemá cenu očekávat, že toto zmírnění bez opravdové reciprocity ze strany Moskvy proběhne. Aby tento plán zafungoval, není možné očekávat, že Moskva půjde na podstatné ústupky v planých nadějích na to, že reciprocita Západu se projeví později. Tento scénář se podobá událostem z dob Gorbačova. Trvat na tom, aby Moskva opakovala to, co mnozí Rusové považují za nezdařilý a ponižující přístup, by znamenalo plést chtěné se skutečným, podotkl Simes. Domnívá se, že zavedené sankce proti Rusku nemají izolovat a oslabit zemi, ale přimět ji k pružnějšímu chování. Simes rovněž zdůraznil, že budoucnost vztahů USA a Ruska záleží na volbě Washingtonu. Podle jeho slov, pokud Spojené státy nebudou s to souhlasit s ničím kromě nepopiratelné hegemonie, Rusko nepochybně bude vážnou překážkou připravenou hodit jí rukavici. Dříve časopis National Interest psal, že země Západu v roce 1990 slibovali prezidentovi Sovětského svazu Gorbačovovi nerozšiřovat NATO na východ. Později ale tyto sliby ignorovali. To je celý článek. Pro Novou republiku ho vybrala a přeložila doktorka Vladimíra Grulichová. Vážení a milí posluchači, od Bleskových zpráv je to dneska všechno. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.